A páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji upřímně. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. My jsme všichni zvyklí nadávat na politiky a vždycky politici všechno dělají špatně a zkazy a tak dále, ale myslím si, že je docela dobrý podívat se taky na sebe samotný. Teď máme výbornou příležitost. Jednak mě zaujalo, pozor, četl jsem to v novinách, to neznamená, že to je pravda, protože českým novinám se z velké části ani věřit nedá. Opravdu bohužel ne, buď to je napsaný omylem špatně, nebo záměrně špatně, ale tohle je třeba pravda, že ten CERMAT, což je ta instituce, která má na starosti ty naše maturity, které řešíme už asi 10 let, a já o tom pořád čtu, že nějaký problém s maturitama, já nevím jaký, a pořád je, že to moc dětí neudělalo, pak jich to moc udělalo. A teď jsem se dočet, že letos byly ty maturity těžký, takže tahle ta instituce, ten CERMAT, ty výsledky malinko upravil tajně, ale a nikomu to neřekl, těm dětem trošku přidal, jako. Ale představa, že tohle dělají instituce, které mají na starosti vzdělávání našich dětí, je docela děsivá. Nejsou to politici. A pak druhá věc, ta je úplná lahůdka, to je ten fotbal. Tam vidíte tu lidovou tvořivost, žádný politici, tam kluci hlavně teda, ale i dámy. A mě to fascinovalo, já nejsem žádný znalec těch jejich předpisů a tak dále, na český fotbal nechodím, protože na ten podvod se dívat nebudu, ale oni vyhoděj zástupce Sigmy Olomouc z Baníku Ostrava a Frýdku Místku, že mají něco špatně s registracema těch svých jaksi papalášů v rámci asociace a dojde tam po letech k českomoravský válce, kde teda upřímně řečeno Morava hájela, bych řekl, tu morální stránku věci proti český domluvě, kdy oni jsou nějak domluvený, jak to zase zglajšaltujou, přestože mají šéfa pana Peltu dočasně ve vazbě, teď se vzdal předsednictví, oni si nedají pokoj, oni prostě, jestli něco nesnášejí, dělat ten sport poctivě. Žádný politici, to jsme my.